Já lidi, v tomhle behind the scenes videu vám zkusím popsat, co dělám, když mám zrovna trochu volnější víkend. Samozřejmě jedu do České republiky, protože se nechci na 5 let zavřít v Bruselu a zapomenout, odkud jsem přišla. Konkrétně dneska jedu na koncert, který mám v Mostě, ale stavím se i v Brníčku samozřejmě za Pirátama, no a všechno to s váma zdokumentuju. První zastávka je v Mostě, odkud pocházím a kde dneska navštívím rodiče, takže cesta z Bruselu je docela snesitelná, trvá to něco málo přes 7 hodin. Naštěstí mám bráchu, který mi pečuje o auto a i mi tak trochu vlastně prodal svoje, o které hodně pečoval, takže se cítím na cestách docela bezpečně. Teď jsem vám ukázala nějaký záběry z mosteckých slavností, kde dneska hrajeme s mojí kapelkou. A je to kolem kostela, který je mimochodem v Guinnessovce pro na nejdelší trať přesunutou největší věc. Můžete si to zjistit, kostel na nebevzetí Panny Marie z Mostu. No a tady kolem je nějaká jako voda a je tam v pozadí vidět Hněvína. Tady to bylo jednu dobu moje nejoblíbenější místo, protože jsme sem hodně tak chodili polehávat nebo hráli Ultimate Frisbee, když jsem ještě měla čas sportovat. A vracím se sem ráda. A navíc myslím si, že i lidi z Mostu by měli mít informace, které takhle dávám online, a budu se sem ráda vracet třeba i na další besedy. Vždycky Most. Zákulisí. Máš to natočený na sebe? Jo, pozdrav. Ahoj, jak se zdraví bruselsky? Já nevím, jak se zdraví bruselsky. Bonjour. Bonjour. Tak máme dohráno, bylo to super. Tedy poslední písničku, když nás vytleskali, že ještě jednu, tak ačkoliv má tak 3 minuty, tak jsem jí dokázala s chybou zkrátit na minutu, ale kapela se chytla. Už hrajeme ostatně, no, 25 let, já jsem s ním asi 9 nebo 8 a miluju to. A to, že jsem v Europarlamentu, neznamená, že se najednou stanu tak extrémně vážnou, nebo že přestanu milovat hudbu. Čau, já vás teď zdravím ze Spaceu, Pirate Spaceu. Teď to otočím na tebe, protože máš krásné tričko. To je Peťa. Ahoj, Peťa. Teď to otočím se na sebe. I když jedu na víkend domů, tak se vracím hlavně do Brna a do Brníčka, protože ho mám nejradši. No a samozřejmě do Pirate Spaceu, ke svým pirátům, protože tady to celé začalo, ta moje pirátská anabáze, a budu se sem pořád vracet. Právě jsme skončili zkusku s našimi novými koordinátorkami, vypadá to výborně, takže krajský volby 2020 budou jak víno. Díky, že sledujete i tady ty víc vlogové věci. A čau, příští týden budou 2 videa. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook, a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!